Bod 30. Volba předsedy kontrolního výboru. Já navrhuji, aby se předsedkyní kontrolního výboru stala doktorka Jiřina Hužová. Další návrhy z pléna. Nejsou, jdeme hlasovat o protinávrhu, kdo je pro to, aby se předsedou kontrolního výboru stala inženýrka Petra Belešková. Pět. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Nyní přistoupím k původnímu návrhu, kdo je proto, aby se předsedkyní kontrolního výboru stala doktorka Jiřina Hužová. Kdo je pro? 8. Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. Ještě jednou prosím vás, pan tady já jsem na to Zdržel se?